Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, ve kterém si vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammer 40 000. Já se jmenuji Snorri a jsem rád, že mohu být opět vaším průvodcem v další epizodě o tomto temném a krutém univerzu. Ještě předtím, než se vrhneme na naše vyprávění, chci za své kolegy Doreaha a Valentína velice poděkovat našim patronům na startovači, kteří umožňují a aktivně podporují chod tohoto podniku. Mnohokrát děkujeme Rainiovi, Elkonekovi, Honzovi, Exdeovi, Jeprokopovi 73, Waudegovi, Teraganovi 98, Ghostovi, Tondovi, Deskofobii a Moranosovi. Jste opravdovým motorem tohoto projektu a máte naše neskonalé díky. Ještě jednou mnohokrát děkujeme. Nyní už ale nadešel čas vrátit se zpět do nesčetných systémů galaxie, kde na nás čekají různorodé rasy, které se snaží najít ve 41. miléniu své místo. Galaxie je velkým místem. Jelnické impérium drží více jak milion planet od jednoho konce galaxie k druhému. Mnoho z těchto světů po desítky tisíc let. Systémů v galaxii je však mnohem více. V systémech temných a zapomenutých, kam nedosáhne císařovo světlo, se skrývají jiné rasy, které chtějí jedním nebo druhým způsobem prosperovat na úkor lidstva. Pro tyto cizáky má lidstvo svůj vlastní název – Xenos. Lidstvo má s většinou Xenos v skutku nenávistný vztah. Už v době Velké křížové výpravy byla eradikace jiných ras jedním z hlavních cílů a tento temperament přetrvává do dnešního dne. Mnoho Xenos, kteří v galaxii dnes žijí, byly činy lidstva přímo ovlivněni a tak je lidský pohled na jiné rasy reciproční. Tyto rasy žijí v neustálém strachu z lidských armád, které jsou ochotné vyvraždit celé druhy bez mrknutí oka, jen aby dokázali svou nadřazenost. Ordo Xenos, řád inkvizice, který se zabývá studiem a likvidací cizáckých kultur, eviduje stovky a stovky ras, které existovaly nebo stále existují. Bojechtiví orkové jsou nejčastějším záznamem, neboť jejich drobná impéria jsou rozesetá po celé galaxii a jejich válečné výpravy otřásají celými sektory. Orkové jsou masivními nestvůrami, vyššími než člověk. Mají zelenou kůži a rudé oči, které neustále hledají možnosti dalšího boje. Pro orky je válka způsobem života, a když nebojují proti jiným rasám, bojují proti sobě. Jsou dokonalým organismem, neboť kromě opravdu nehostinných planet a vákua otevřeného vesmíru, dokáží přežít a prosperovat kdekoliv. To je částečně spojené s jejich způsobem rozmnožování, který připomíná spíše houby než běžné organismy. Každý ork v průběhu svého života vypouští spory, ze kterých vznikají další členové tohoto druhu. Pokud se planeta už jednou s orky potýkala, je dost pravděpodobné, že se s nimi bude potýkat znovu. Orčí technologie je jednoduchá až primitivní. Jejich vesmírné lodě jsou v podstatě hromadami šrotu, svařenými dohromady, ze kterých trčí řada za řadou jednoduchých balistických zbraní a experimentálních, avšak extrémně nebezpečných, zbraňových systémů. Jejich pozemní stroje na tom nejsou jinak. Orčí vozidla jsou často pouze primitivními motory, určitým množstvím kol a hromadou kovových úlomků, připomínající pojízdný kovošrot. Na kvalitě orkům nezáleží. Stačí, když jsou jejich vozidla dostatečně rychlá a když zbraně dělají dostatečný rámus. Ač je většina ostatních ras mnohem lépe technologicky vybavená, nikdo nemůže popřít primitivní efektivitu orčích nástrojů
a jejich vlastní a zápal. Rasa Eldarů byla lidstvu známa dlouho před založením Impéria. Jejich motivy jsou často těžko pochopitelné, avšak dopady, které jejich činy mají na lidské državy, jsou ve většině případů fatální. Nalezení a likvidace jejich masivních zeměstrojů, zvaných Craft Worlds, je jednou z priorit lidských sil. Eldáry, jak jsou také nazýváni, jsou skomírající rasou, zničenou vlastní arogancí a navěky pronásledovanou svou zhoubou, Slanýšem. Z jejich prastaré říše do dnešního dne nezbylo nic, než ruiny a otevřená rána v realitě, zvaná Oko hrůzy. Eldaři jsou vyhnanci v galaxii, která kdysi byla jejich. Tak žijí již 10 000 let. Na svých nezměrných archách brázdí hvězdnou prázdnotou, bez přesné cílové destinace. Jejich počty jsou omezené, ač každý Craft World pojme stovky tisíc, někdy i miliony Eldarů, nemohou se ani zdaleka měřit počty s lidstvem nebo orky. Proto každý jejich čin, každá jejich vojenská kampaň musí být perfektně promyšlená a ztráty jsou tolerovány jen, když nebyla jiná možnost. Eldaři jsou svým založením nesmírně arrogantní a na ostatní rasy hledí jako na méně cenné tvory. Neštítí se obětovat životy obyvatel celých planet nebo svými machinacemi dohnat celé systémy k otevřenému konfliktu, jen aby zachránili několik duší z jejich vlastních řad. Temní a krutí bratranci Eldarů jsou další zhoubou lidstva. Útočí, kde chtějí, a není prakticky možné na ně zaútočit přímo. Jde se jen bránit a očekávat, kde by mohli zaútočit příště. Tito piráti vyrážejí z nekonečného města zvaného Komora, ukrytého hluboko v labirintu dimenze zvané Webway. Na svých vznášejících se plavidlech vyráží celé armády do galaxie, aby se vraceli na lodích po okraji naplněnými otroky. Ty čeká existence utrpení, ať už jako obyčejní dělníci, oběti gladiátorských zápasů, nebo jako hračky svých nových pánů. Temní Eldaři, Drukáry, jsou krutým národem, který se živí na utrpení ostatních, a tak všechny jejich zajatce čeká jedním nebo druhým způsobem krátký život a velmi bolestivá smrt. Poslední staletí spisů evidují nové, avšak kriticky nebezpečné hrozby. Nové dynastie Nekronů se probouzejí každým dnem a zabírají světy, které se zdály být bezpečné. Co je horší, svou působnost rozšiřují na další a další systémy a vytvářejí tak svá vlastní panství, hluboko v teritoriu Impéria. Kdysi vládli celé galaxii, jejich zbraně dokázaly ohýbat zákony fyzického univerza a oni sami rozhodovali, zda budou celé systémy žít nebo zemřou. Od té doby, 60 milionů let vzdálené, spali pod povrchem mnoha planet po celé galaxii. Nyní se probouzejí dynastie po dynastii a jejich cílem není nic menšího, než obnovit svou vládu. Ze zapomenutých hrobek pochodují falangy válečníků, kteří již nejsou doopravdy naživu. Jejich těla jsou tvořena živým kovem, který zaceluje a opravuje utržené rány. Ti nejvíce poškození Nekroni mají šanci, že se během několika okamžiků znovu postaví na nohy. Ti, kteří jsou příliš poškození, jsou teleportováni zpět do svého podzemního domova, aby mohli být opraveni a posláni zpátky do boje. Ve svých robotických rukách třímají tyto postrachy pokročilé zbraně. Od gaussových pušek, které rozkládají zasažený materiál na prvotní molekuly, po nástroje, které jsou schopné vymazat jedince z existence. Galaktický jihovýchod je svědkem rapidního rozmachu Impéria Tau, které diplomacií nebo vojenskou silou poliká jeden svět za druhým. Tau prošly za dobu své existence, přibližně 6 000 let, neuvěřitelným technologickým skokem,
který nejeví známky zpomalení ani dnes. Už před dlouhou dobou jejich technologie předčila tu, kterou používají jejich lidské protějšky. Vrcholná technologie, spojená se studiem protivníků a stále se rozvíjejícím strategickým základem, způsobila nezastavitelný teritoriální rozmach, který Tau zavedl na bojiště lidských světů. Asi největší riziko však přináší invaze rasy zvané Tyranide. Nekonečné flotily biomechanických lodí pronikají každým rokem hlouběji do galaxie a nehledě na množství zabitých nestvůr se zdá, že se jejich počty pouze navyšují. Tyranidé přicházejí z jiných galaxií. Jako nekonečná hejna kobylek pronikají do galaxie v nekonečných flotilách lodí nazývaných Hive Fleets. Jejich lodě, stejně jako organismy, které bojují na povrchu planet, nejsou vyráběny nebo cvičeny. Jsou organicky vytvářeny, aby byly dokonalou, biologicky stvořenou zbraní a skutečným alfa predátorem galaxie. Cíl tyranidů je jednoduchý. Chtějí se krmit a jejich hlad je neukojitelný. Tak polikají planetu za planetou. Na každém nešťastném světě spořádají veškerou biomasu do poslední molekuly a za sebou nechávají jen holé světy bez známky života. Jejich nekonečné počty se podařilo několikrát zastavit, avšak vždy se jednalo o dlouhý a strastiplný proces. V prvních tyranických válkách byla High Fleet Behemoth zastavena kapitulou Ultramarines, ač při svých snahách ztratila nesčetné množství vesmírných lodí a celou první rotu, všechny veterány kapituly. Zastaveni byli také na dutém továrním světě, zvaném Lucius. Zde služebníci boha stroje zvítězili v mnoha měsíční, vyčerpávající kampani, která vyhladovila útočící tyranidy. Posledním velkým vítězstvím proti hrozbě tyranidů bylo obléhání Bálu, domova opěvovaných synů Primarchy, Sanguinia. Blood Angels a kapituly jejich krve přes 29 000 šampionů z řad Adeptus Astartes odolávalo jednomu z největších ramen High Fleet Leviathan po dlouhé měsíce. Vítězství bylo dosaženo poté, co byla realita roztržena ve dví a tyranidí flotila byla spolknuta warpem. Avšak za každý svět, který je proti tyranidům uchráněn, padne celá řada dalších, které tuto zkázu galaxie jen posílí. Nesčetné hvězdné systémy jsou však domovem mnoha dalších ras, které stále přežívají, nehledě na činy agentů Impéria. Prastará rasa zvaná Hrud byla pro lidské državy nebezpečím po mnoho tisíc let. Tato relativně drobná, avšak překvapivě prastará rasa pamatuje ještě válku v nebesích, ve které proti sobě válčila rasa prastarých a ti, kdo jsou dnes známí jako nekroni. Hrud jsou také neuvěřitelně nebezpeční, neboť vydávají radiaci, která způsobuje rapidní stárnutí a rozklad všeho v jejich okolí, živého i neživého. Ač sami boje nevyhledávají, jejich masivní migrace jsou rizikem pro nejednu imperiální državu. Rak'gol, piráčtí cyborgové, podnikají výpravy ze zapomenutých systémů, zvaných Alenické hloubky, kde se nacházejí ty nejstarší hvězdy a také ta nejstarší tajemství ve známém vesmíru. Tyto systémy se kdysi Imperium pokoušelo prozkoumat. Mnoho těch, kteří se na tuto cestu vydali, se už nevrátilo. O Rak'gol samotných se toho mnoho neví. Stejně jako o světech, ze kterých pocházejí. Ví se jen, že vypadají jako směs ještěra a hmyzu, s šupinami, čelistmi a osmi končetinami. A že používají technologii, která je v některých ohledech ještě primitivnější než ta orčí. Jsou však nesmírně silní, rychlí a odolní, schopní vlastní silou přetrhnout člověka ve dví. Jejich síla a odolnost je dále vylepšena využitím bionických implantátů, které kromě zlepšení vlastních schopností určují status jedince.
Čím více má rak kol bionických částí, tím je zkušenější a drží i vyšší pozici. Tolik je známo, zbytek jsou většinou pověry. Není jisté, kde se nachází jejich domov, zda mají kolonie, nebo proč provádějí jeden nájezd za druhým. V galaxii existuje celá řada inteligentních ras. Mnohem více však bylo kompletně vyhlazeno. Buď byli totálně zničeni válkami s lidskými doménami, nebo si svou zkázu přinesli sami. Jako například lid zvaný Yuvat, do jednoho služebníci temných sil. Ti byli zničeni relativně nedávno, během angevinské křížové výpravy. Naopak rasa zvaná Juranthos byla zničena, když jeden z jejich řad, mocný Saikr M'Kel, svými neřízenými schopnostmi zabil každého člena své rasy, včetně sebe. Mnoho dalších bylo totálně zničeno lidskými silami během velké křížové výpravy. Sám císař vydal rozkaz, že Xenos nemají v této galaxii místo a všechny ostatní, vyspělé rasy, musí být vyhlazeny. Dokumenty popisující kultury a konce civilizací by zaplnili celou knihovnu o velikosti bitevního křižníku. Názvy ras jako Vrak, Nephilim nebo Lair jsou pouze některými z těch, které našly svůj konec pod mečem vzkvětajícího impéria, stejně jako společenství lidstva a jiných ras, Interrex nebo Diasporex. Mnoho z takto postižených ras nebylo vyhlazeno úplně a do dnešního dne přežívají v zapadlých koutech galaxie. Není potom divu, že tyto národy chovají k lidstvu takovou zášť a využívají jakékoliv příležitosti, aby potomkům lidského rodu oplatili tragédie, které se udály 10 000 let v minulosti. Mnoho drobnějších ras lze nalézt v řadách Impéria Tau. Toto impérium má mnohem méně agresivní přístup k příslušníkům jiných druhů než jejich lidský protějšek. A tak, pokud se rasa ukáže jako prospěšná, je inkorporována do řad členů Impéria. Tak lze po boku Tau spatřit lovce z řad Krutů, okřídlené Vespidy, psychicky nadané Nikasar nebo hvězdné horníky zvané Demiurg. Tyto rasy často doplňují nedostatky samotných Tau. Krutové jsou skvělými stopaři a brutálními válečníky v boji zblízka. Nikasar jsou nadanými Saikry, čímž doplňují Tau, kteří jsou bez psychických schopností. Demiurg pak na svých brutalistických lodích cestují systémy a těží nerostné suroviny. V skutku, téměř všechny rasy, které jsou ochotny se s Tau spojit, najdou své využití. A to včetně lidstva. Tau přes svou technologickou pokročilost se nemohou počty a množstvím válečného materiálu lidskému impériu rovnat. Proto nejjednodušším způsobem, jak získat lidský svět, je skrze diplomacii. Takové světy se pak stávají součástí Impéria Tau a lidé zde žijící, jeho občany. V dobách války jsou lidské pomocné sbory vybavené pulzními puškami a brněním a bojují po boku svých nových vládců. Takoví jedinci jsou pro lidské impérium tím nejhorším druhem zrádce a v případě, že jsou v boji zajati, je čeká krátký život plný utrpení. Motivy a etosy cizáckých ras jsou často velice odlišné. Často však mají stejné důsledky. Ohrožení území lidského impéria. Jak bylo lidské impérium roztrženo vedví, cizácké nájezdy na lidské državy se mnohokrát znásobily. Mnoho ras spatřilo šanci, jak oplatit prastaré křivdy. Mnoho dalších využilo této příležitosti, aby dobili nebo rabovali osamělé hvězdné systémy. Ne všechny rasy však stojí zásadně proti lidstvu. Primarcha kapituly Ultramarines, Rubut Gilliman, byl přiveden zpět k životu vůdkyní eldarské sekty Boha smrti. Ta totiž tvrdí, že jediný způsob, jak může její rasa přežít, je skrz lidské impérium. Mezi lidmi a touto specifickou sektou byla vytvořena křehká aliance,
která v této turbulentní, násilím a utrpením naplněné době stále přetrvává. Toto je však pouze výjimka a pozice jiných ras stále posiluje na úkor té lidské. Počty orků dosahují kritických hodnot. Světy jako Armageddon, Ryza či Vigilus stále pociťují jejich destruktivní přítomnost. Eldaři i temní Eldaři cítí, že čas konce nadešel a jsou rozhodnuti bojovat do konce, nebo jednoduše získat pro sebe co nejvíce, než bude vše ztraceno. Další a další flotily tyranidů pronikají do galaxie, jejich počty zdánlivě nekonečné. Nekronské dynastie se jedna po druhé začínají stavět pod vlajku svého pána, Shareka, který se po dlouhém vyhnanství vrátil do galaxie, aby znovu nastolil vládu své rasy. Zatímco Tau proráží každým rokem hlouběji a hlouběji do Impéria, bez známky zpomalení. Lidské armády jsou už tak roztřepeny po mnoha systémech a nyní musí bojovat na tisícovce front zároveň. Lidstvu tak hrozí, že buď budou totálně zničeni silami chaosu, nebo vykrvácí z tisíce ran od ostatních obyvatel galaxie. Přesto, že se příběh Warhammeru 40 000 dlouho zaměřoval hlavně na souboj řádu a chaosu, tak se ostatní rasy začínají postupně protlačovat do popředí a tvořit pro galaxii svou vlastní hrozbu. V budoucích epizodách se podíváme na jednotlivé rasy více do hloubky. V epizodě, která však bude následovat, se vrátíme do imperiálních vod a podíváme se na příběh jedné konkrétní bytosti, která dokázala ovlivnit osud celé jedné rasy. Ať už ten osud bude dobrý nebo špatný. Já se však s vámi už pro dnešek loučím. Přeji příjemně strávené chvíle u vašeho hobby, pevnou ruku při barvení a šťastné hody na stole. Chceme podcast neustále zlepšovat, proto budeme rádi za jakýkoliv nápad či komentář na Facebooku, Discordu anebo nám napište e-mail. Najdete nás na SoundCloudu, Spotify nebo iTunes. Budeme moc rádi za šíření našeho podcastu, protože nikdy nevíte, koho to může zlákat do světa Warhammeru 40 000 nebo Warhammeru Age of Sigmar a rozšířit tak naši českou komunitu. Mnohokrát vám děkuji za pozornost a nechť vám jsou bohové kostek, jako vždy, nakloněni.